Tak a my tady máme topol a malou břízku, je škvíra, něco kolem 20 cm a ukážem si, jak takový dravec mezi těmi dvěmi stromy prolétne. Stromy, které jsou bývat, nebo jsou to stromy. Ano, ještě raz. Rozdělili hezky, oba rozkročit nohy. Tam už tady něco zkazit, máte, já vám tam pustím základ. Panda. Tak si projedíte teda zpátek, kdyby na kde jste si mohli všimnout na kde dreve. Stáhne svoje křídla a prolete takto úzkým prostorem mezi dvěmi stromy. Ohodní dravci využívají hlavně v lese, kde velice často hnízdí a loví svoji potravu. Takže dravec do střední Ameriky, Káně Harrisová, tak a tyto dravci krahvicovití se necvičí na vábitku jako sokoly, ale cvičí se na atrapu, které se zase říká vlečka. A vlečka většinou bývá vyčiněná kuže, by to zlišky, skuny anebo zajíce. Protože tyto dravci v přírodě loví hlavně savce. Tak a než se nám připraví další dravec, povíme si, jakého věku se dravci dožívají. A čím jsou dravci menší, tak se dožívají kratšího věku, čím jsou dravci větší, tak se dožívají delšího věku. Takže například taková poštolka, poštík sovapálená, ty se dožívají 9 až 15 let, pak jsou to káňata, sokoly, erarozy, ty se dožívají 20 až 25 let. Je to samička a říkáme jí Agáta. Orel bělohlavý obydluje Severní Ameriku, takže opět tady u nás v přírodě nehnízdí. U nás hnízdí jeho blízký příbuzný a je to orel mořský. Takže tento orel bělohlavý teda je americký dravec, Američané ho mají ve svém znaku, a to už od roku 1782. Co se týče velikosti, tak tyto orly váží od 3 kg do 6 a rozpětí křídel můžou mít až 2 metry 40. Tady si můžeme povědět, jaký je rozdíl mezi samcem a samicí u dravců a osob. Samci jsou vždy o 1/3 menší než samice. Takže samec orla bělohlavého váží od 3 kg do 4, samičky už váží od 4 až do 6. A já tam se s tím trochu zmyslel, například tam pan sedět nerovno. Orel mořský, orel bělohlavý, k svýmu životu potřebují velké vodní plochy. Kde teda většinou loví svoji kořist, to jsou ryby, protože se živí hlavně rybami. Takže oni letí nad vodní hladinou, uvidí rybu, seberej, letí dál. Vždycky si tu rybu sežere někde na břehu. Orly hnízdí rádi na vysokých stromech, také na skalních útesech. A svá hnízda obydlují po 10 letech, takže každým rokem si to své hnízdo opraví a přistaví. Takže hnízda orlů za několik desítek let můžou vážit až několik tun materiálu. Potom samička na zjara snáší vajíčka, většinou mají 2 až 3 nanese. Z vajíček se postupem líhnou mláďata, protože ty vajíčka jsou také snášená postupně, takže zase postupně se líhnou a rostou na tom hnízdě. Orel, bělohlavý, no vůbec orel, než doroste do této velikosti, tak mu to trvá 3 měsíce. Okolo 3. měsíce opouští svoje hnízdo, začíná se učit.